Ahoj Samaky a dneska tady máme pokračování našeho storíčka zmenšení školy a vlastně minule jsme skončili na záchodech. Zmenšili jsme se jednoduše, naše škola celá se zmenšila, jsou tam všude mravenci a žížaly. My se potulujeme zrovna na záchodech, nebo respektive jdeme na záchody a uvidíme, co nás čeká dál. Ježišmarja, já mám nějakou kacenu na těch záchodech. Jo, je tady tma a opět jsou tady psy. A ono je jaký najednou tma, tak Maky hned začíná zívat. Už jsem zívala jednou. Jo, ještě k tomu dneska je ráno teprve, jo? Amanda, Marka, dneska musíme točit první k tobě, protože ty pak zíváš. Já zívám no. I ráno. Maky, já ti mám na zemi. Fakt? Už ne. Tak já jdu. A vem si kameru, nebo kameru, flashlightu. Ora, to vidím, ne, teď oni svítí červeně. No to sice jo, ale já většinou sakra, a ty jsi mi svítil stejně. Již takhle, já myslím, že ty to moje nevidíš, škoda. No, teďka nevidím. Tak si dej jedničku, ne? Nejď, já nemám flashlightu. Jak to? Já jsem si nekoupila. A když to je zadarmo? Ne. Aha, jej mám od začátku, ale jsem si ji nekupoval. Čum, 45. Aha, a proč já ji celou dobu mám? Jo, tak to nevím. Já jsem fakt nic nekupoval, když on dokonce i lítá už ty roboti. Kriste. Kam teď? Tudy. Nevím. Tudy. Kam ten, teď? Po co tady je ten malej, no, malej. Mravenec, kam teďka? Giant spray spider. Tam, ne, tamhle je zách, tamhle. Kudy? Tady. Záchod. Teda, šakta. Holka mávala. Dobrý, dál, tady máme další. Okej, okay, pohodě. Oni jakoby jak svítí červeně, tak jako tam vidíš, kde co je. Jako v podstatě jo, a tak já ti ještě aspoň svítím. No jasný, tam teďka. Dobrý, nevím, tady je záchod. Záchod. Jo. Okej. Okay. A jsme, kde, kdyby to byla nějaká ta technická místnost, nebo něco takového. Maky, to je nějaký robotický, nějaká robotická tak lednička. Lednička? Lednička. Jo. A my máme jít dolů tady. Počkej, dej koště. Můžu si jít koště? Tak. Asi ne. Tak jdem dolů. Vážně jako ta tvoje postavička takhle sejde dolů, to je hustý. Jo. Oh. A kam teďka? Teď už asi do vody nesmíme. Jo no, a všimni si toho, že no. Zase jsou tady další kanály. Kanály nesmí chybět, ježiši. Nesmí chybět. Jo, aha. Ta lednička nás chce tady zabít, Maky, pozor. Vždyť já jsem se jenom dotkla, nesmíš se jí ani dotknout. Jo no. Je. To bych tam musela doskočit. Tak, ještě jednou. Dobrý, já už běžím dál. Jež já jsem uklouzl zase po té kaluži, bože můj. Ale aspoň, že jenom uklouzneš, když se to tak vezme. Jo no, hlavně, že ti to jako v podstatě nezabije. Je! Okej. Okay. Jo. Dobrý. Pomalu. Ha! Žížaly! Smrtonosné žížaly tady po nás. Ne! Je taky to samý. Tak jo, mě nem napadlo, že to zahne. Jo no, já jsem taky čekal, že to bude nahoru a dolů jenom. Aha, tak tady to bude trošku pro mě horší. No, je to taky těžší tady. Checkpoint mám, dobrý. Čekám. Dobrý. Snaž se hezky. Dobrý, kam mám jít teďka sem? Žížala? Pozor, žížala, ano. A checkpoint, okej, okay, teďka máme zase lítající. Přeskakujem. To bylo jen tak. Aha. Pro mě je. Počkej. Dobrý. Ježiš, a to je. Jak ne, jsem spadla? Jsem uklouz do vody. Já očividně taky. To je terno tohle. Jo, to je tady také po tom kraji, že jo? Ne. Taky jsi to měla nad sebou? Jo. Ježiš, to je blbost. Tak, tohle nám dává trošku zabrat. Dobrý, ne, jako myslíš, jako, že nečumíme, no. To je ten největší problém. Do prčic, jo no. Já jsem zase uklouz, dobrý. Ale dobrý, mám checkpoint. Ne, mě to chvilku bude trvat, jo. Takže pohoda. Teď jsem tě hezky viděl, jak jsi spadla do body. Že oni se tam objevili jak ta spodní, tak i ta horní A pračka.
Tak, máme to kam teď? Tudy. Ježíš, zase sandviče. Ano, sandvič. Ale mě tam nebýt moc dlouho. Já. Já, pozor. Okej. Dobrý. Běžíme a Hele, všimni si toho, že ta tvoje postavička třeba občas, když vyskučíš... Roztáhne nohy? No já jsem měl zrovna, že udělala jako takovou pózu, že jako leží. Jaj. Že evidentně vždycky asi, když jako vyskočíš do vzduchu, tak asi ta postava dělá nějakou jinou pózu. Mhm. Což je docela zajímavý. Pak se na to zkusíme kouknout. Jo. Hele, whoop. Jo, teď jsem ležel, teď jsem roztáhl nohy, ležel, koukal nahoru, dělal Ježiš, Supermana. To hustý. Dobrý. Pozor. Ty vogo, jen tak, já si toho nevšimla na té zemi. Checkpoint, dobré. Jak to dělá ten zvuk? Jo. Fakt, že chodíte jako po trubce, tady bych čekala taky nějakou ruku, ale zeme konečně nahoru. Jo, konečně. Ježišmarja, ta lednička tam. A, my jsme veliký, ne? Jo, jsme veliký. Jo, zvětšili jsme se, nevím čím je to počkej, proč je tam ta lednička za náma vidíš? Nevím, taky jsem si ji všimla. A tady máme malou školu. A škola by se zvětšila, teda je úplně jako zničená totálně. Rozbombená. Jo, aspoň, že štího by bylo husí, kdyby ty mravenci a žížely, který byli v té škole, tak by se taky jako zvětšili. Ježišmarja, jen to ne. To bylo hustý. Dobře, takže on to teda jako teda zase zvětšil tím svým strojem. Ano, ale neříkej mi, ježiš, on teďko zvětšuje tu lednici. Ježiš, to já tam ještě nemám. Jo, až teď. Jaj, no tak my budeme bojovat asi proti lednici, nebo já nevím. Spíš jak teďka jako budeme vůbec jako bojovat, nebo jak to bude vypadat? Jak se bojuje proti lednici, že otevřeme mrazák? Nevím, ale teďko, myslíš, že máš na ta lednice, tam chodí jako Godzilla mezi tím městem, to je hustý. Není v proudu, takže teoreticky by neměla fungovat. A navíc, trochu mi to připomíná, pokud jste viděli nějaký díl v Simpsonech, tak zrovna Homer udělal Bartovi stroj na zabíjení strojů, takový ten Terminator proti Terminatoru, chápeme se, v ringu. A jak Homer byl v té poštovní schránce, tak mi to trochu připomíná. Ježiš, to ani nevím. Že přesně měl jakoby tu ruku, že jo, červený rukavice a ty ruce, jak měl to kladívko. Pěkně, no, já čekám. Já teďka se mi vykecávají, nebo respektive to odklikávám, že jako vždy. A... Jo, tam nebylo nic podstatného, oni nám jim řekli, zase, že zvláky... Zase běžíme. Jo, oni nám jim řekli, že jakože ať hodně štěstí, víš. Ty vogu, no, tak tady toho je jako mega hodně. No, nesmí být tak rychlý, no, takže jde na to. Nesmíš být tak rychlý, no, super, hlavně, že máš... haranti malý... rychlost. Já už mám checkpoint, když máš, kde máš dokonce ty hotdogy zase, no hotdogy, burgery, přes který musíš skákat a od to, víš co myslím. A vyhybat se zase podívaným vlaštovkám. To je mega rychlý, to jsi zbláznil, ne? Mám to ale. Dobrý checkpoint. Ježiš, my jsme zase v nějakým tom, nějakým ne. Metru. Poslední vlaštovka mi chyběla. Kurňa, tady metro. A vyhybáš se ještě těm, zase žížalám. Mhm. Ty kráso. Ale jako, zatím jako hustý obíčko teda, musím se přiznat. Kam teďka mám běžet? Jet sem. Podělaná žížala, jak mám přeskočit žížalu? Dobrý. Já už jsem venku. Ale ježiš, ta žížela, jo, já už jsem taky venku. Ježiš, jo, ne, zase. No, počkej, já se kouknu. Profesor, dáme profesora, já jasně. Jsem taky dávat. Jo, pozor, je tam láva, jo, vždycky, ty vekla, ta tě fakt zabije. A co to je potom? Špičku jsem smočila. Dal bych asi to vlevo. Jo. Hookies, Makoušek 99. Jo, já to mám vyndali 92. Pozor. Nán. Mě zabil. Banán. Jo, já tady mám zase nějaký sendviče, takže pěkně. Mm-hmm. A ještě po nás zase házej tu míče, jo, takže evidentně asi nějaká party jako u vody, nebo já nevím, jak to mám chápat. Ne! Kurňa! Ježíš, já ten sendvič trochu přeskočila.
Já teďko taky. Skákej po dvou. Jo, asi jo. Je to taky jednodušší. Mám to. Taky. Tak, nahoru, checkpoint. A jsme u staveniště nějakýho. To ne, že ne, je to celkem dlouhý, takže možná to bude nežvapat. Kolik to má? 25. Aha. Ježišmarja, už zase nějaká cutscéna? Ježiš, ne. Máme tu pistolku, která zmenšuje. A zvětšuje. Počkejte, že máme to vzít a mám... Možná to teďko jako asi tou pomocí tý jako pistolky můžeme teda jako dostat toho tu lednici? Možná. Ale budeme muset ještě nahoře asi něco přeskákat, jak ty to tak vypadá. Ty kolik toho tady je. To je šílený. Je, bacha, jsou tady ozubená kolečka. Žež, a jo, no protože jsme na staveništi, no. A teď si vím, že jsi pracovník a musíš taky to takhle přeskakovat. To bys chtěla, viď? Prčic. Ne! No to bude asi na trošku delší lokty. A mně se strašně líbí, jak v pozadí je tam i zároveň teda ta lednice, jak tam chodí, vidíš to tam, ne? Nevidím. No. Ale pak kouknu. Jakoby napravo večko od nás, když to tak řeknu blbě. Dobrý. Já jsem tam chcípnul zase. Jaj, já teďka tady vyskáču a kouknu se, protože jdeme zrovna k tomu. Jo, vidím, o, to vypadá hustě. Jako epicky hrozně, no, ještě to vypadá. Ještě taková ta hudba k tomu. Ne, že ne, jo, zrovna dneska jsme se s Makinou koukali na Úžasňákovi, tak mi to úplně totálně přijde, jakože my jsme teďko Úžasňákovi. A že, jo! Že bojujem taky prostě proti nějaký obří zrůdě, že jo? To zrovna koukali jakoby na jedničku, která je mega teda stará, ale že jo, oni v tom městě, že jo, do prčic, jdou proti tomu velkému stroji, který vlastně vymyslel ten blondětej kluk. Syndrom! Jo. Ano. Jak jakože to jde nahoru? Jak jako jde nahoru? No, kurně, já to furt nemůžu dát, bože můj, jsem furt na tom začátku. Ty podělaný roboti tam na začátku, mi tam úplně totálně vytáčej. Konečně mám checkpoint, Maki. No, super. Ježiš, už mě jako fakt jako to tady vytáčelo. Ne, neboj, ještě to tady máš jednou, ano. To si děláš na graci. Proč je to tak těžký? A nebo spíš pro nás, proč je to tak těžký? Nevím, ale ne, je to fakt jako těžký. A ano, jsem přeskočila jsem to, zvládla jsem to. A už mám checkpoint. Počkej, jak mám porazit tady ty dva, nebo tři, nebo jak tady jsou? On jeden, ten prostřední jde dolů a nahoru, takže až bude dole, tak ho přeskoč, říkám dole. Jo, ty jsi to měla syna. Dobrý, jo. Oh, a zásuvka, vaše byla jediná zásuvka úplně nahoře někde? Jo, a tam jsme připojili ten stroj. Ano. A tím ho asi zmenšíme? Asi, pravděpodobně. Hustý. Takže mám to zmačknout, jo? OK. On. Ano. Ano. Lednice se nám koukla do očí, do duše a my zmenšíme. By byla prdel, kdybychom ji ještě zvětšili. Laser, ano, a co teď? Už jde dolů. Jo? Jo. Ale teda strašná šajnovka to byla. To teda. Ano, děkuju nám, že jsme to zvládli. Ano, a teďka si zatancujem. Tancovat nebudeme, vy si klidně zatancujete. Jo, všichni pracovníci tancujou, disco, dobře, tak ne. I ty děti tam. Sakra, kdo tancuje takhle? Roblox. Nevím. Vážně, I ten učitel. Vážně, no a my jsme za to dostali nějakou charge coilu zadarmo. Ano. Nevím, k čemu to je. Taky nevím, ale jen tak si vezmu. Někdy jde zadarmo, viď? Jo, přesně. Just go to charge coil. Možná, jestli to není jakože... Počkej, ono se nám ještě něco otevřelo. Taky teďka na to koukám, že máš nějaký special mod ještě teďko, nebo co, že to? Jo, teďko si můžeš vybrat, jestli půjdeš zpátky do minulosti a zahraješ si to celý od znova. A nebo jestli budeš mít nějaký jako ještě věci tady, jo, takže já jsem dal, že teda ještě mám jako věci tady, nevím, k čemu je ta charge coila. Mám prej level 2, ale nevím, jo, jo, čím víc, čím víc se hejbeš, tak tím více ti to nabíjí. Jo,
Jasný, a k čemu to, že to je? Já vůbec nevím. Level up mám. Nevím, jako jestli jsi rychlejší, nebo těžko říct, jako. Nicméně, myslím si, že když půjdeš jako do minulosti, jak tam máš jako možnost, že můžeš jít do minulosti, takže tak, můžeš jako... Jo, tak to máš asi už sebou a prostě máte nějaký vylepšení. Jsi sama rychlejší, nebo já nevím. Asi. Protože tam nahoře vlastně vpravo úplně máš nějaký čas. Jo, pravda. Ale mě vlastně teda nic neodbíhá. Něčko ne, protože až to bude, až si po té cutscéně, že on to asi dělaný, jakože aby ti to nezdržovalo tu cutscénu, že jo? Jo. Ale jako zajímavý, že tím pádem ti to můžeš jít celý znova a evidentně asi nějak rychlejc a jako udělat si lepší čas. Asi jo. Což vypadá zajímavě, ale furt se ti ta čáčkovila na... Jo, furt se nabíjí, furt level 4. Jo, okay. Seš rychlejší, jo. Jo, trochu jo. No nic, já bych tady asi ukončila. Zvládli jsme to, trvalo to dlouho, ale co si budeme, to obíčko samo sebe, nebo to story je fakt dlouhý, ale moc hezký. Takže mi se to líbí, jinak tamhle vzadu nebo za mnou jsou záběry z té školy a tak. Takže nás vlastně i pozorovali, což je trošku creepy, ale okej, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.